Ve znamení oslav 100 let republiky se nesl poslední víkend v Mikulově a jednou z jejich součástí také bylo žonglérsko-akrobatické představení v České republice ojedinělého dua Bratři v triku. Jak vidíme, počasí nám vůbec nepřeje, měli jsme na náměstí pěkný program Velké loutky, mohlo to být zajímavé, teď jsme to bohužel museli přesunout do kina, kde s těmi obřími loutkami budou trošku problémy, nicméně doufejme, že ty lidé přijdou a trošku to společně s námi oslaví. Pane starosto, my se nacházíme na slavnostech republiky. Co pro vás tady toto výročí znamená? Tak samozřejmě pro mě to znamená elementární svobodu. Když si ten národ byl svázán v jakýmsi svazku nesvobodném a samozřejmě před 100 lety vznikla samostatná Československá republika, takže primárně je to svoboda. Nicméně má to spoustu různých konsekvencí. Například dneska je náš velmi blízký partner a přítel a soused Rakouská republice a před 100 lety to byl právě ten, proti komu ty nálady byly zaměřeny. Takže ta historie je velice zajímavá a myslím si, že tím, že jsme se stali svobodným, hrdým národem, tak můžeme být také dobrým sousedem a partnerem. Kvůli nepřízni počasí musela být show přesunuta z náměstí do místního kina, kde kvůli prostorovým omezením nakonec došlo i ke změně samotného představení. Původně jsme měli zahrát představení Plovárna, takové představení inspirované rozmarným létem, které se hraje venku i vevnitř, ale tady bohužel v těchto prostorách bychom ho nebyli schopni zahrát a ovlivnilo nás to tak, že vlastně jsme měli dost velkou radost, že nemusíme běhat venku v plavkách v 10 stupních a v dešti, protože v tom představení tak jsme takový polonahý. Tak. Máš k tomu co dodat? No a vlastně taky i to, že to představení víc jako korespondovalo trochu s tím výročím 100 let republiky, ale myslím si, že divákům to příliš nevadilo, tahle změna. Show Bratrů v triku mělo možnost zhlédnout už tisíce lidí nejen v České republice, ale také po celém světě. Jejich specializací je propojování technicky náročného žonglování s pohybem a výrazem. Mikulovští diváci se tak bavili nejen precizním žonglováním, ale i samotnou divadelní stránkou. Mohli byste nám popsat okolnosti vzniku vašeho dua? Už nás nebavilo žonglovat si každý sám, tak jsme si začali žonglovat spolu a postupně se na to začali nabalovat i další nežonglérské aktivity a postupně v těch našich představeních čím dál tím míň žonglujeme. Po skončení samotné show čekal na malé diváky žonglérský workshop. Musíme reverzní cestu, to mi čeká hoře, pořád si potrávám ruku nahoru, dám si ruku takhle pod to dolů a chytnu takhle dolů. Komu to jde, tak může zkusit v tom pokračovat. Hlídejte si ten loket v těch spodní ruky a vždycky tak jako zarucuje s tělem. Ale žonglování je symetrický a musíme v obě ruce a v obě půlky mozku využívat stejně. Jako plyne. Hodím jednou, hodím druhou. Plynutí takový. Tak každý z vás může to být i milimetr nad rukou. Je hrozně těžký to udělat celý zavřenýma očima, takže vyhodím, koukám, zavřu oči, otevřu pusu, chytím.